Základní umělecká škola Jindřicha Pravečka v Lančkrouně pořádala soutěž ve hře na dechové hudební nástroje, ať už žesťové nebo dřevěné. Jednalo se o okresní kolo, takže žáci Zušek soupeřili o postup do kola krajského. Každoročně vyhlašuje ministerstvo školství a vlastně se střídá jednotlivý obory, to znamená, teďka se to koná ohledně dechových nástrojů a jde to v tříletým cyklu. Soutěže se zúčastnili žáci ze všech 9 základních uměleckých škol v tomto okresu. Celkem přijelo 150 dětí. Jedním z nich byl i Filip Jakubec, který zahrál například ptačí píseň. Já už jsem to chtěl ve školce, nebo ze školky jsem už chtěl hrát na trubku. Mně se to strašně líbilo, tak jsem na to začal hrát. Přípravy na soutěž a nácviky skladeb sebraly dlouhé měsíce. Hrál jsem dětský koncert a trénoval jsem na to tak to půl roku. No. Jak bylo na soutěži zjevné, tak zájem dětí o dechové hudební nástroje nijak neklesá. Přibývá žáků hry na žestivé nástroje, dřevěné dechové nástroje poměrně taky jsou na vzestupu. Příčných fléten máme poměrně dost. Například Tereza Garníková je jednou z flétnistek. Na soutěži se představila se skladbou Sonata G-dur od Jana Křtitele Vaňhala. Porota měla velmi těžký úkol. Každý ze soutěžících předvedl dobrý výkon a tak bylo těžké jednotlivé hráče porovnat. Myslím, že ty výkony, které tady podávají děti, tak jsou velmi slušné, velmi pěkné. Vítězů bylo mnoho, protože se také soutěžilo v mnoha kategoriích. Jednou z postupujících do krajského kola byla například flétnistka Magdalena Špičáková z Českotřebovské Zušky. Veronika Polášková, OIK TV.